Zdravím vás, jmenuji se Druman a vítám vás u dalšího videa a důvodem, proč tady toto video začíná v Sony Vegasu a nezačíná ve hře, je z jednoho prostých důvodu a to je ten, že jsem se rozhodl změnit trochu jakoby styl videí na mém kanále. Rozhodl jsem se proto, protože video jednou za 3 týdny je opravdu šílený a mohl bych takhle za pár měsíců ten YouTube úplně skončit, protože by to vůbec nemělo cenu. A rozhodl jsem se to udělat tak, že některé videa budou editovaný a některé budou needitovaný, že prostě bude full video bez jediného střihu. Důvodem je to, že edit mi normálně zabere přibližně 4 hodiny čistého času. Protože najít si na YouTube ještě nějaký ty věci, domluvit si třeba, protože potřebuji nějaký grafický věci do toho videa, tak si to domluvit s grafikama, čekat na ně, jakoby je to fakt někdy, to prostě zabere 4 hodiny, ale jsou to 2 dny, prostě že musím na někoho čekat taky věci. A proto, abych mohl vydat víc videí týdně, přibližně tak 2-3 videa týdně, jsem se rozhodl, že některý videa nebudu editovat. A vlastně ty 4 hodiny, který normálně mi zabere edit, dám do toho, abych natočil další video a to pak bude editovaný. Takže třeba jednou týdně z těch 2-3 bude needitovaný a jedno editovaný, nebo 2 editovaný a jedno needitovaný. To záleží podle toho fakt 3 videa. A budou ty videa needitovaný, budou ty, kteří mi přijdou, že tam prostě nejsou taky ty trapné chvíle toho ticha, že prostě tam prostě budeme pořád něco říkat, že tam bude třeba víc lidí, protože tam jako trapné chvíle vůbec nikdy nejsou jako. A takhle, tady třeba tady toho 101. video s Mackem a Galaktym je needitovaný, protože Macko je strašně užvaněný člověk. To nevím, si teďka zle, nehejtujte mě, je to dobře. Protože pak nemá problémy právě s těma trapnýma chvilkama ve videích. Tady toho 101. video bude needitovaný, protože Macko pořád žvaní, pořád něco to, pořád jsme tam vybuchovali a byla to docela i prdel, tady doufám, že i video si užijete, když tam nebudou žádný speciální efekty, o to si myslím, že to bude lepší pro vás, že vlastně jako poznáte toho člověka jakoby zlíp, nebo prostě nevím, jak by to řekl, když to nebude to video editovaný. No, to je tak asi všechno. Doufám, že jsem tak nějak shrnul, vysvětlil vám to, doufám, že jste to pochopili, pokud ne, tak mi to napište do komentářů, já vám to tam vysvětlím nějak normálně. Ne tady se zadrháváním a takovýmhle domýšlením vůbec toho, co mám říkat, protože jsem si nenapsal samozřejmě tady scénář, i když na touhle věci napsat scénář je docela blbý, jako nebo docela jako špatný pro mě. No každopádně doufám, že si video užijete a uvidíme se u dalšího videa. Čau! Čus lidi, já jsem Galakty a vítám vás zpátky u nového videa na kanále Galakty Minecraft a nevím, který z vás to byl, ale nemlaďte mě. A máme tady Lucky Blue, super. Máme tady Lucky Block Race, že jo, hoši? Já jsem tady společně s Mackem a Drumanem. Ahoj, mami. Co? A Druman umzal. Rip Druman. O co jde, se všichni víte, musíme prostě proběhnout dráhu pro Lucky Block, ušiny sebrat a no, tak vyhrát to. To je Macko, hele, běž, fuj, Macko. No, umřeš. Ah, bože. Ne, víš co, necháme ho tam, pojď normálně natáčit, tak až tam se na něj. O kámoši, pojďte. Macko, vylez ho tam tu. Já se snažím. Čekej, už to skoro bude, už to mám, hele. Ten Macko je zaseknutý dířino, ale to nevadí. Cau. Ok, já se beru červená je moje. Tak pojď. Já jsem se rozbil Lucky Block. A další. A spadly mi z něj pěkný věci. To jsi děkovnej král. Tak pojďte, už jste slyšení. No hele, já už mám nějaký věci předem, tak to nevadí, že ne? No tak samozřejmě. Tak jo, ok. Čekej! Ne! OK, tak já to teda zapínám a tak, pojď, hop, takže, chipr, ne, jo. Ready. A jdeme. Hop, a kikimiki nechci. A vlastně na konci bude vlastně arena, kterou vlastně budeme muset bojovat, takže sbírejte věci, hoši. Hop. Proč jsem skoro na konci už? Nejsi. To je strašně daleko. Ne, já tady očarám, nejde si pomoct. Zase kikimiki nechci. Pes, lítací pes, na počkat, takhle to. Ne. Hele, nastavíš prosím ti, aby nám zůstávaly inventáře. Taky by se mi to hodilo, skoro jsem uhodil. No tak jako, ale to hoši, to je vaši vina, že jste skoro umřeli. Běž pryč. Není, tady mám. Ty semka zdával ty lucky bloky, nebo kdo? Jo, no. OK, tak chupu. Hotovo, už by to mělo být. Tak už by to mělo být prej. OK. Hop, dobrý.
Mám tady Lucky Villagera a doufám, že jsem první. Asi snad ne, ale to je jedno. Hop. To tak asi ne, jo. A teď to problém, no, určitě. Ne! Ne, ne, no tak já jsem pas. Jich já teď jich uhoře, teda utopit se. No, no já taky. Dobře ti tak. Já zatím nasadím brnění, zatím nasadím a pořád se ještě topím, pořád se ještě topím, pořád se ještě topím, pořád se ještě topím. A už umírám, umírám, umírám. A se radši zadal předem. Jo, to je hustý, já mám David Rumana, jo. Tak jo. Je, tady je takový výbuch. Proč je tady díra, hoši? Co tady děláte? Můžu si krásovat ostatní, ty tady máš docela pěkný věci. Nemůžeš, ty zakázaný. To ale nikdo neřekl. No já jsem to řekl právě teď. Hop a... A díky mi tady hraje taková pěkná hudba, takže jako pšš. Jo. To je superový. Akorát teď neslyším. No tak já taky ne, ale to vůbec nevadí. Tady má vodní pas. A někomu se tady spravnul hodně koní. Hop. Ne. A no, tak super. Oh, a ježiš, že Guardian se mi tady spavnul, takový ten velikánský. Jdi do prčít, stáň. Ne! Ne! Já nechci chcípnout! Ne! Jste tam spavnul ten elektrický rabitej creeper. Ale já nevím jak vy, ale mi zatím padají. Aha. Mi zatím nepadla ani jediná dobrá věc, aha. Jako. Aha. Já jsem právě umřel, takže... Hoši, řekněte mi, co to... Ježiš! Bože, mě to odpálí, rozbiju další lucky block, zase mě to odpálí. Sorry, to jsem byl já jsem tady hodně DNTcko. Ne, ne, tak stane se. Hop, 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 hop. Já se tady začínám bát, tady je moc málo věcí na to, abych se ne, tady to je moc. Tady nějaký meč super, takže já se vezmu. Ten je můj, ten meč, ten je můj kamarád bez tak. Ne, ten je můj. Já se trošičku zkrátím takhle cestu. To nemůžeš, to je... No já nebudu chodit přes ty debilní koně. Načituj, nepodvádej. Bramburky! Jsem první zřejmě, což je super. A... Bramburky. Oh, tak a... Vážně, bramburky? Jo, bramburky, já jsem nice. Tak, já jsem tady ne, tak, ne, prosím, ne, zas... Je, yeah, kamarád! Vy jste ty další nevšíle. Kamarádi! Bože! No já jsem zrovna před tebou. Oh, oh bless! Tak jo, fuje to a ne. Běž pryč a dobrý, tak je to dobrý. Tak jsem prej šel pryč, no. Hop, no, vajíčko mi spadlo. Tyjo, to je super, aspoň budeš mít dvě. Jo, ale vy jste retardní. Já ne, je to Drumen. Já nevím, ale tamto. Drumen, co k tomu řekneš? Mamka nevychovala retarda. Je to cheater. Přesně. Tady baby Galakty. Tady je. Já bych ho zničil, fuj. Ne. Jo. Ahoj. Jo, zabijeme baby Galakty. Ne, prosím, ne. Já se vezmu Galaktyho hlavu. Ten má štěstí, tyjo, ten druhý dneska. Já se vezmu Galaktyho hlavu. Ty tady můžu odpalit Lucky Block nebo Creeper. A no, dostal jsem speed 2, tak to se hodí. Já jsem dostal králíka. A je zlej, jenom mě je zlej králík, ne. Zabil mě králík! Tak to rejp, to bych fakt nechtěl jako. To určitě jsem na ně poslal ty, já to vy, macko. Já tě viděl. Tak sry, no. Ty jo, vláda zvířata. To je. No já tady ta lítací skleto, to mě úplně neuvědí, že zase zabije. Lucky Villager, ok, tak ještě tak mít nějaký ty diamanty, že? Ok. A chtěl by to možná sbírat ty věci. No, ještě by to tak chtělo nějaký ty věci mít, že jo? Jo, já jsem konečně dostal něco dobrýho. Myslíš jako smrt? To bych ti i psal. No, vy jste přijítí lidé, ty vole. Ne, tady na mě zlej, Galakty. Hej, já už po 6 no, dostal snad nějaký poušky, ty vogo. Poušky se náhodou super. Já jsem dostal koláč! Oh, jak se taky. Aha, to je Lucky Rabbit, to není Killer Rabbit, ok, tak to řekl. Toho si nechám, to bude mít Killer Rabbit. Jo, aha, tak já dostanu ty vole no. Jo, konečně. Aha, to jsou kamenné věci, a myslím, že to jsou jenom fakt. Aha, dostal jsem takovou pěknou věc, ty jo. Mám do tým luk a kamenej meč. Aha, kožený brnění. Dostal jsem, Já nemám Iron meč, abych si mohl, Iron kompač, abych si mohl vykopat něco. Tady je zase ten králík. Ne, Bobane, prosím, Bobane. Ne. Bobane. Bobe umři.
Dostal jsem velice... Dostal jsem ho na jednu ránu. Bob! Ne. Ne, Bob! Ne, Bob, nechci pí, Bobe! Ty vole, kde jste? Já už jsem skoro daleko. No, mě tady, tady, tady šikanuje Bob, hele, takže se neptej. Pejsci na Boba, běžte! Jo, oni už šikanujou Boba, ty pejsci. Pejsci jsou zlí. Oh, bože. Ne, ty byli hodní. Na Boba ne. Lucky pick. Tak Lucky pick, to rozhodně chcípl. Já jsem na tebe taky hodný, Drumene. Ne, co jsem dostal? Já jsem dostal, jo, konečně, co dobrýho, jo! A já dostal brambory! A já dostal... Hovno. Asi tak. Já si kam se tady dohýlovat. Já dostal entrepedly! No. Tak totálně to doháje. Když se taky dostal, jen si se nevzal. No, tak to. Konečně diamanty, já jsem tak šťastnej, tyjo. No, asi. Tady zase kytičky, ty vole. Já už jsem, já už vím, takže jo, lepší já první. Se vracím zpátky. Tady je ten Bob. Počkej, to obejdeme, dobrý, tak. Shit, já se vracím zpátky. To je konečně. Podvod, to je Hop. Podvod. No já si spíš jdu pro svůj věc, která mi náleží. Dobrý, tak jo, a musím prýt kaktus sama. Au, kaktus, tak pojď. Stav. Au. Tak. Co to? Tohle. Táhni do hajzu, ty vole. Macko, ahoj, Macko. Ahoj, tady. Já tady, vím. Nejsi, pojď se na mě. Ahoj. Tak čau. Aha, pojďme. Tak já to, já mám mining fatigue. Okay, proč mi najednou nejdu rozvíjet lucky bloky do háje? Poši, já jdu z lepšího do lepšího. Protože máme mining fatigue, tak počkej, tak to si ale musíme dát tohle, jak se to jmenuje? Líčko. Já nemám líčko. Jo, taky, a tak ty možná s tím nic nevykopu, haňterka. Já taky ne. A to já! Já na to kašlu. Minecraftáku pro... Já si to načítuju. Tak si to načítuj. Líčko ti povolíme od maminky. Jako protože to jako, to je jako by trvalo ještě 5 minut. Nech se to bude tačkat, Milk. Já ti hodím jedno, koukej, tady máš jo, jedno. Okay, a tady pojď. Ale jedno. Já tam nemůžu. A já ti to potom hodím. Tak. Ale, Macko. Tak já ti to potom hodím! Ne! No jo. Já nemůžu vůbec nic. Ale já ti to potom hodím, říkám. Nemůžeš. Okay. Toto si vezmu, můžu. Macko. Koláček. Proč bych nemohl? Pojď. Koukej, aha. A pojď. Tak a je to. Dostal jsem od Macka, Mlicko. Já jsem dostal taky knížku. Teda já ti úplně k ničemu, ale tak okej. Okay. Bez celé. A? Ne, mám dobrou knížku. Můžu ničit, ale super, jedeme dále. Já jsem dostal Ender Pearly, já jsem happy člověk. Nice. Potion, unlucky potion, fuck. To super. To někoho hodím. To je velice smutný, Jo. Hoši? Na mě teďka přestalo štěstí srát. Mám konečně dobrý věci. Já taky dostal také dobrý věci docela i. Píkon. Já taky. Dostal jsem hodiny. Já jsem dostal kočičky! Já jsem dostal hodičku. To chci. Jsem tě adoptoval. A dej jeden. Tak. Já si chci taky adoptovat Macka, jak jsi to dělá? Ne, nechceš. Nechci adoptovat Macka. Ne! Jak je on vždycky tak zařne krásně. Až mi to ani líto není. Co jsi dostal? Jo! Jo! Ale už si nemáte co vyčítat s tím zvaním. Ne! Hoš! Ne! Hoš! Hoši, já mám už tak dia. Jako mu smít od začátku, to si tlaš srandu, ne? Já taky, já to doufám, tak se po pátý. Rumene, taky chodíš od začátku? Jo. Ale já jsem teďka už dlouhou dobu neumřel. No tak tam dohaj. Já doufám, tak doufejme, že umřeš. Prosím. Jo, Diablok, jo. A fakt, tady tě potom zabiješ. To je na nic, jak čím dál jsme, tyvo, tak musíme chodit čím dál větší zelenost. Další unlucky potion, hoši, těšíte se. Wow, nekecej. No, jediné, co se těším, až si prolehnout. Budu spinkat. Já bych řekl, že bys mohl jít už spát teďka, nechat nám své věci. Vy jste přející lidi, ty vole. Fuck. Já jsem taky rád. Už je zastrý ten králík. Druman blew up. Oh shit, já vidím toho hnusáka, který mi dává mining fatigue, tak já to trošičku obejdu. Já nemám jídlo. Ostatní lidi, jo, já nemám jídlo. Jak ty papání, já nemám jídlo. Nechceš. Tak si řekni, mám se tě udělat bramunky. Já mám polivku. Já jsem to tady teďka trošičku obešel, protože jsem musel, protože mining fatigue nechci. Macko, cituje.
Macko cituje. Jo, Macko cituje. Tak Macko jako cituje nechci básničku. Mining fetik, ale OK. Macko, zacituj nám básničku. Mining fetish. Sau kokosy. Wow, ty vole. To byla první sloka. Byl pozdní večer, první ty. Jsi jak hovna sral. Já už zase mám ten. Bože. Hovna. Představuji vás, jak tady to zpíváte ve školce na besedce. Mhm, asi tak. Ne, já mám zase mining fetish, ne. Já si dám líčko, já si dám Kuměli, Macko, tam jde. Tady dvě dráhy vedle, jak to může mi sakra dát tady to ten fetish. Jen tak, jen to kamarádka. Já tady mám diamond věci, z toho boba, oni zabili ty pejsci z toho boba, mi z toho padly věci. A co? Já tady mám výbuch TNT, takže diamond match a diamond complete armor. Komplet. Jo, to je super. Jo, bez botiček. Ne! Hop. Hop. Co je, zemřel, prosím. Ne, to ne. Já jsem dostal lucky blocky. Dal si brambory. Já jsem dostal lucky blocky, to si otevřeš potom. A ty jsou ovečky. To je čarodějnice, to fuj. To je Macko určitě. Teďka tady mám tu dobrou dráhu, teďka tady mám jenom dobrý věci. A nemůžu umřít. Jakože mě se to nechce znova běhat celou tu dobu. No takhle musíš, to je prostě hrát game. Tady nějaká dírka. Nejlepší je úplně takový ticho radou. Tak srino. Plivka, já se dostal plivku. Počkej, doufám, že to nebude hodit do větší dráhy. Yeah, baby Drumman, já ho zničím. To si děláš! Já hodím enderperlu a ta enderperla proletí dírou v mapě. A já jsem dole! Oni jsou tady diamanty! Jo, já si vezmu diamanty, díky někdo. Bože. Já jsem zničil baby Drumana. Já jsem zničil baby Galaktyho. Zničil jsem mé dítko. Já ještě ani baby Macka nemám, takže smutné no. Velice smutné, to zabolí dneska. Pane bože, mě... Mohli bys Pane bože! Zabít. Kdo ti pomůže? Drumen cituje. A necituju. Co to je? Cituje citoslovce jako Macko tehdy. To Drumen, jo. Creepel, tam slyšel, že ty to byl Creepel. To jsem byl já. Říká se všechno nekolikla. Říká se tohle. To je velice nemilé, já mi zase doslova pání, takže to je velice nemilé, brandy. Emile. Debile. Debile. No a debile je lepší. Emile, debile. Ty si, to je velice nemilé. No to jen tak náhodou zničím jeden lucky blok, a co z něho padlo, no ne? Já jsem podíval, nebudu to brát, co to je? Netherstar, aha, OK, tak jo. Nebudu to brát. No tak píkne mi stejně k ničemu. Tak, opatrně kolem kaktusu, proběhneme zase rychle, tak pohoda. Já neběhám přes moji dráhu, já běhám přes ten vršek. ten neviditelný Druman nazdar. Počkej, já jsem byl vlastně v té modrý, že jo? Nebo jaký jsem byl? Ne, v oranžový, aha. Tak jo. Už jsem za to bude. To není z toho leto. Hop, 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 hop. Galakty je top. Yeah. To bych neříkal. Tady asi něco jako... A set home není, co asi? No tak ale ty potom... Tady spawn point. Ty potom... Pad vlad. Já nemám blot... Mám blocky. Blocky, blocky, darobocky. Blocky, blocky, jednej forma cápka. Creeper! Podle mě Macka se zabil creeper, ne? Magma kokos! Co to je, to je nějaká... Tady tě zabije na jednu! Pomoc! Já dostal, nejde to tak. Dobrý, jde po Galaktim, tak to je dobře. Co jde po Galaktim? Minecraft. Pane bože, co to sakra je, to je taková giant cube. Já radši utíkám pryč. Ne, ono to jde po mně, ono mě to chce zabít. Ne. Hodně lidí tě chce zabít. No to jo. Počkej, co mi tady... Mě tady něco dalo strašný poison. Ne. Já si srandu, že mě to ne. Vybavu, pane bože. Bože. Nemám to rád. Nemám rád Lucky Block Race. Kdo to vymyslel? Čau Galakty, já se tady půjčím. Tady trochu přelezu. Čau Galakty. Čau Macka. Co, vy už jste tady? Já tady ani ještě nejsem na ty části. No go, myslíš na začátku? Ne. To už jsme skoro u konce. Počkej Galakty! Macko! Já se supportu na začátku. Ne, to je boom, to je špatný, to je boom. No, to je no. Ty jsi hodnej, ty vole. Já jenom vidím, jak to Macko hlad. Já se spadl za tebou, čau. Uj, to je běž. Já nedám mě Macka. Ne, to bylo omylem. To bylo omylem. Bože.
Galakty, fuj. Ne, já mám hacky. Kdy tam city? Jo no. Ne, Ježíš, zase ta hnusná fujovina. Tady je zajíc, už zase je tady zajíc, ale zase po mně asi půjde. Au, dobrý. Tady to nebaví pořád to chodí. Co to je? Mining fatigue again, right now. Mining fetish. Zabouš někdo toho. Ježišmarja, ten králík debilní po mně zase šel. Víš, králíci nemají rádi i kočky. Takže nemají rádi tebe. Mining fatigue, takže já se nemůžu nic vykopat. Ty víš, ani nevíš, jak to přeju. Ani nevíš, jak to přeju. Jo no, ty to máš dělat taky. Cože? To si jak srandu. Já to ani nemůžu bouknout. Placko, tady máš mlíko. Aha, ty jsi na kreativ. Vy jste tak vyčíte, že já vám dám ban. Neměl Macko, co děláš? Dobrý, já jsem zkoušel, jestli tebe můžu bouknout. Jseš hodnej, tyjo. Myslel jsem, že můžu. Aha, tyhle, se tě bojím potkat ve skutečnosti. Dobrý, zkouši, jestli do mě můžeš bouknout. Je, Dragon Egg si tam měl, to je pěkný. Je, tady diamanty, tak ty si vezmi. To je Macko, to je... Hop. To není krádež, to je Minecraft. Já úplně teďka vidím, jak to se na ty bouknout. Ne. A jo. Já to přežil. Čau. Ty vole. Jo, koláče. Jo. To jsi vždycky chtěl. Já umřel. To je srandu. Smutný. A další koláče. To je Macko, nechci žít po své dráze. Ty ti se, tak já chodím po tvý dráze. Tady po své dráze, já chodím po tvý dráze. Tak nějak. No tak ale jako. Mí se mi zrovna chce. Jo. Hoši, teďka něco dostanu dobrýho. One is lucky, one is jo. Not. Tak to znamená, že nedostaneš. Dostal jsem ten lucky. Ale jsou to armory na koně. Pam param pam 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 pam. Galakty už běží s hlavama. Ne? No. Jste hodný tyhle. Jsme. No, to je mám úplně vyřvaný už, jak tady žvete pořád. Já, taky já jsem dostal další lucky block match. Já jsem nedostal nic, já jsem počkejte, dostal jako že člověk tady na tom nemůže skákat, jo, přesto. A já jsem dostal lepší lucky block match, než jsem měl předtím. Ne. Really? Jo, fakt, tam ten měl smite a teď tenhle už má i sharpness. Ježišimara, draho, já tak to mám, si... Já mám sharpness, smite, knockback, unbreaking. Proč je to... Debilní zvířata! Chcípněte, oni tady šlapou na pressure platy a portujou mě zpátky! Chcípněte! Hurá, jestli na ten pressure plate ještě někdo vleze nějaký zvíře, tyjo. Yeah, dostal jsem další diamanty. Já ten dostal diamond jabka. A víte co, táhněte do háje, táhněte do kokosa. Já nemám ani ty jabka, takže pš. Já mám jablíčka, mami. Mami, já mám med, spalmat mu. To už nebyl já ptát tebe. Pam param pam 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 pam. Kde jsi mackou? Ne. Moje uši. Sorry, ale tady něco bouklo, hodně velkýho boom udělalo. A proto jsem musel zařvat. Jo. Aby to bylo dramatičtější. Já bože. Co? Co to? Ježišimaria, debilní králík, pojď se na tě uříct. Co to ještě není? To ještě není konec. No není. Já jsem už to tak. Prej, čo? Já tady trošičku vždycky cheatuju, víš jako, ne, se nemusel zabíjet. Ne, tefuj, ne, já spadnu dolů. Do lávy? Ne, dolů, domů, na zem. Aha, tak ještě počkej na lávy. Kočičky! Kočičky! Když tohle to nejde, to mě ne, přichází do... Ne, Jo. Jo, já přežil! Ne. Za 2 sekundy. Srdíčka, nice. Jseš tak odzvyk, to gratuluju. Aha, půlka mapy v prdeli, dobře, no tak. Já, ty vole. Kudák Galakty nemá půlku mapy, ale tak stane se. To si děláš srandu. Sorry, já nechtěl, to ty tentečka spadly sami. Sorry, já nechtěl. Jseš hodnej, ty vole. Říkám, že ty tentečka spadly sami. Ale já tam ještě nejsem, ale až tam budu, tak doufám, že... BAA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 
dělat z té mapy. No ne, to už je to tím. Fuj je to, fuj králík, no konečně koláčky! Bob. Kolácky, jak to taky kolácky, jak si kolecka. Já nechci Boba. Já jo, teda já chci, abys ty měl Boba. Já mám kočičky! Já chci Bobka a Bobka, teda Bobek
Bob a Bobek. Jo, tak Bobka, mám zase Daimon, tady mám mu pořád tím výkop, protože jsem za celou dobu nedostal krumpáč. Creepera, kterýho jsem zabil. The final! Oh! Cože, ty jsi tam, co je srandu? Co je srandu? Já jsem na konci! Tady ne, nejsi. Háje. Není, Giant? Tání. Já tady nic nevidím, dobrý. A počkej, aha, to nejseš ty, to je ten. Tak final sprint, ok, já tam budu první, já tam budu první. Jelikož ty nehraješ, tak tam nebudeš první, tak si myslím. Ne, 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 cituj! Ty cituješ, ty cituješ! Orange, haha. Co si jsi randu? Ne, ne. Jsem říkal, že jsem první. Jo, Martin, on cituje, on používá. Já vám půjdu na porty. Co si jsi randu? Co jsi randu tohleto? To není možný. Co jsi jsi srandu? Co? What the fuck? Aha. Tak se asi partner... Macko, ty jsi to zkazil za tím to asi skončilo. No, my jsme to vyhráli. Tady jsou další jaký bloky tady v té cestičce. Oh. Bože, zabíjíš! Dělej si prdé, prostě zabíjíš, bože! Tak nás teď portněte do té arény, ne? Portněte nás teď do té arény. Taky zabiju! Portněte nás do arény. Tak, neštví. Portněte nás do arény. Já si chci ještě vyenchantovat a všecko. No tak nás portněte do arény, tam se to uenchantujeme, dělejte. Čekaj, já to udělám, já už jsem v tom zběhlej. Já tak dobře tak neudělám. Matka, to zlej. Zkušenej. PvP arena back to school. Oh. Tak já mám ještě lucky bloky 3. No, už nemáš. No, nemám tady. A počkej, tak je tady ne, plajicu je tady. Je, já zase nemůžu. Co jsem říkal? Máš smůlu, to jsou moje lucky bloky, já si je pěkně znicím. Ty kokos! Si to sežer. Nikdy nenávíc dětě, ale OK. Proč tady je neviditelný prut? Proč nemám... Co to? Já nemám lapis, já potřebuji lapis, tak já se tady trochu načítu. No dobrý, a pryč. Protože jako, já nikdy nepočítám, že bych měl brát i lapis. No, ne, co to tady je, matko zabito. To je moje, běžte si po své, to je moje. Matko zabito, ono to je mě zlé. Já nemám dřevo, je potom... Co to tam děláš? No. Já už nemám helmičku! Co to tam děláš? Já tady nic nedělám. Já tady máš kytičky. Nechci. Kytičky jsou nádost, super. Hop. Tak jo, jdeme si vytvořit nějaký to brnění. A počkejte, že na sebe hlavně neutočte, prosím vás. Proč mi všichni kradete moje věci? Vždy jste hodný. Proč furt jste u mě, no? Jako, co to je? No, protože já potřebuju ty, že... Já taky potřebuju nový věc. Já jsem si chtěl něco enchantovat, ale já nemám ani jeden level. A to je smutný, to je tak smutný, až toho vůbec nebrečím. Ale. Okay. Hej, dělaj si srandu, pojďte mě bouchá. Protože jsi na mě smutnej. Statisticky. Ale prosím. Proč tady je TNTčko? A proč je PvP arena? Protože nějaký debil rozbil lucky block, já ho tam vidím, on se tam schovává zabít, já ho tam vidím. Já jdu zabít tady tohle Big Fish. To jsou lucky blocky, nebo nejsou? Jsou, jen nemůžeš rozbít, protože mining fatigue je level 69 000. To seš ty? Dobře, to jsem já, jasný, že? Okay, ale jeden se mi možná povede zničit, tak doufám, že nic nevypadá. Jo, já už mám jeden level. Pojďte do kruhu, ne, ještě na sebe neutočte, pojďte do kruhu a Lucky sheep, to. OK. Počkej, já se ještě beru své věci. Znič ten mining fetish, nebo toto, odstraňte nějak to. Protože ono pak jim pomalej se kobyček útočí. Oh. Co to tady je? Ty vole, enchant jsem helmičku. Aha, dostal jsem Lucky Potion plus 520%. Macko, já mám pro tebe dárek. Macko, já mám pro tebe dárek. Harry. Co to je přesně? Já nevím, to jsem vyhodil random věc. Aha. Hele, já potřebuji... Mám jeden level a ono to tady... Tady taky umím, dělat takový zvuky, taky to umím. Tak jo, já už jsem připraven. Počkej. Já taky. Počkej, já tady vyhážu si zbytečný věci. Máte gold enchantnutý jabka? Ne, enchantnutý ne, já nemám levely. Já mám furt ten mining fetish. Okay, pojďte do kruhu a startujem to. Čekaj, já tady dám jednu věc. Já bych řekl, že mám docela slušnou šanci na výhru, jak to. Já bych řekl, že já mám, že mám slušnou šanci na prohru. Přesně tak. Tak jo.
Na beatbox. Matko, dostavíš, nech to bejdu. Počkej. Já nemám, já to taky dostavím, matka, já ti jdu pomoc. Já budu hodný. Pojďte, dostavte to tady. Já si zvědět, já si dám pryč ten fetiš. Šickou no. Tu... Já bych tak jako docela chtěl. Chcete někdo mlíko? Jo. Dostavte to tady ještě, já nemám bloky. No tak já si vezmu bloky. Tady máš mlicko, za tebou máš mlicko. Ale jak to já, děkuji moc, haha. Tady si vezmu mlicko, ale ještě si vezmu. Třeba tyhle ty bloky doběru. Tyjo, z dispenseru, to je pěkný, to já měl větší styl. Tak jo, tak každý pěste do jednoho rohu, já jdu k tomu svýmu, protože můžu... Počkej, tak já to startuju. Tady to je kruh, to nemá rohy. No, tak ale, dobře, tak do, tak it. Tak jo, počkej, já se ještě dojím, já se ještě musím dopapat. Tak jo, momentálně jsme tady v aréně a máme věci. Tady ještě. Máme u sebe věci, co jsme si udělali a půjdeme teda hrát. Já se tady postavím o první. Půjdeme si pozabíjet. Když jsme v jednom rohu, tamhle macko, nebo kde to je, nevím. To je teda Drumen. Proč se tam stavíš jako kokos? Protože tady to je moje opevnění, aby se mě nemohl utočit. Blablabla. Tak, 3, 2, 1, teď. Moje taktika level Němec. Já tě nevidím. Ne. Drumen, špatný nápad. Ne. Tak já mám na sobě trošičku jako pár poušnů, který jsem dostal, tak snad se mi to povede, ne. Pár poušnů hod. Vat, ty máš nějaký knockback, ne? Já? Ne, ty ne. Já ne, tak... kapku knockback. Ne. Ne, neschodil mě, ty parchant! Au, ne, nech mě ty. Bože. Pane bože, ty jsi nesmrtelný, ne, tady? Bože, cípni. Pojď ne. Kurňa, já se na něj nedotrefil. Ne. Aha, já jsem neviditelný, aha, okej. Okay. Aha, bože. Jsem zpátky, Joši, vrátil jsem se. Ne. Jsem mrtvej. Dostal jsi pouštěn? Mě už jsem mrtvej. Tak dík, no za pousem. Tak dík. Díky moc. Nemáš zác. Macko, ty ještě žiješ? Jo! Ne, nežije. Drumen vítěz. Jo! Tak jo, pokud se na to budu mít, tak určitě budu rád, když zanecháte palec nahoru. A pokud byste... Počkat, co to je? Dislike. Kam jste mě teleportovali? Dejte mu dislike, protože je to brchat. A Drumanovi taky, protože je kokot. Nikdo ho nemá rád. Přesně. Tak ještě jednou. Kopírka. Co tam bylo? Tak jo, pokud se na to bylo líbilo, určitě zanechte palec nahoru. A macko. Ne, kam jsme se teleportovali. A... A pokud budete chtít další díl, tak hoďte palec nahoru a podívejte se na tyhle dva šuliny. A... No a to už je pro to video všechno, zatím čau. Čau. Ahoj. Ahoj.